Zruční rukodělní výrobci se po několika měsících sjedou opět do Ostrovského domu kultury, aby zde prezentovali své výtvory na jarmarku, který bude mít i tentokrát specifické téma. Originální výrobky budou k vidění i zakoupení na prvním letošním jarmarku radosti, který je tradičně pořádán v prostorech Ostrovského domu kultury. V sobotu 24. března se sem sjede více jak 50 zručných výrobců. Chybět nebude nepřeberné množství dekorace, šperky, oblečení a mnoho dalšího. Pořadatelé nezapomenou ani na nejmenší návštěvníky. Ti si budou moci sami vyrobit něco zajímavého ve tvořivé dílně v čase od 10 do 17 hodin.